Zdravím vás. V dnešním videu si ukážeme, jak funguje vysoušeč vlasů neboli fen. Tento fen se ke mně dostal na opravu, a to z toho důvodu, že tady došlo k ulomení kabelu za průchodkou a začalo to jiskřit. A takže já jsem ten kabel ustřihl, aby to nikdo nepoužíval do doby, než to opravím. A teďka jsem fen rozebral, vyčistil a chystám se kabel opravit. Opravit to velmi jednoduchá a půjde jenom o to, že vezmu zdravý kabel a prostrčím jej průchodkou až na místo, kde byl napojený poškozený kabel, a následně jej připájím do vypínače a do přepínače. No a když už tady mám fen takhle rozebraný, tak jsem se rozhodl, že natočím naučné video, jak fen funguje. Z pohledu mechanického je to velmi jednoduché zařízení. Součástí elektroniky fénu je samozřejmě motorek s větrákem a topné těleso. A princip je velmi jednoduchý. Topné těleso se rozehřeje a větrák kolem něj prohání vzduch, který pak fouká ven a je schopný vysušovat vlasy, případně zahřívat nějaký předmět. Ovšem z pohledu elektrického je to poměrně zajímavé zařízení. A mně se na něm líbí hlavně to, jak jednoduché principy jsou využity k tomu, aby všechno fungovalo správně. Takže já jsem si překreslil schéma fénu, když už je mám rozebraný, a postupně si probereme každou součástku a vysvětlíme si, k čemu tam je. Začneme si hnedka u vstupu a u tohoto ustřiženého kabelu. Přímo ze vstupu jde fáze anulák a ty jdou takto do odrušovacího kondenzátoru, který je tam proto, aby zkratoval vysokofrekvenční proudy, které vznikají jiskřením v komutátoru motoru, a aby například fén nerušil rádio nebo televizi. Poté půjdeme dál po cestě fáze a máme tady takto dvoustupňový vypínač. Ten je tady, máme takto nulu, kdy je vypínač vypnutý, pak máme jedničku, což je pozice uprostřed, a pak máme dvojku, což je plný výkon. No a celé to funguje tak, že při zapnutí prvního vypínače a vypnutí druhého vypínače jede fen na jedničku a funguje v podstatě jenom v jedné půlvlně sítě. To se udělá touto diodou, kterou můžeme vidět zde, v tomto místě, a ta nám způsobí to, že jak v sítě máme střídavé napětí, tak ona pouští napětí pouze v jedné polaritě. Takže v síti máme takto sinusový průběh. Tady je čas, tady pak je napětí a dělá nám to něco takového. A to se neustále opakuje. A tady nám udělá to, že odřízne celou zápornou část. Tím pádem fen nejede takto a ještě takto, ale jede vždycky jenom v tom kladném kopečku. Takže jede takto v tuto chvíli a potom jede zase v tuto chvíli a ty záporné části vynechává. Tím pádem dosáhneme toho, že fen v podstatě 50% času pracuje a dalších 50% času nepracuje, a když se to zprůměruje, tak je to, jak kdyby fungoval na polovinu pořád. Potom, když nám to nestačí a rozhodneme se fen zapnout na dvojku, tak tímto spínačem proklemujeme diodu a fen pak jde v celé vlně, takže on už takto nejde přerušovaně, ale využije i tuto zápornou část vlny a tím pádem jede neustále. Další věc, která stojí za zmínku, tak je, že tady je velmi malý stejnosměrný motor a ze zásuvky nám jde poměrně vysoké střídavé napětí. A takže my musíme to napětí nějak zmenšit a zároveň usměrnit pro tento motor. Vidíme, že základem fénu je topné těleso, což je takto spirála, která se takto vyne v několika otočkách od fáze až k nuláku. No a tady jsem ji rozdělil na 4 rezistory, a to z toho důvodu, že na spirále jsou 3 odbočky. A právě abych to mohl nakreslit, tak jsem spirálu, která sama o sobě slouží jako jeden rezistor, rozdělil na 4 rezistory v tomto schématu. Takže v prvé řadě se musíme zaměřit na usměrnění. Máme tady stejnosměrný motor, a v zásuvce je střídavé napětí. Tak si ukážeme, jak teče proud v první půlvlně. To znamená, když jsme tady a tady máme plus a tady máme minus, tak nám proud teče tímto směrem, řekněme. No a to je ve směru této diody a tím pádem nám proud teče touto diodou do motoru a následně pak do nuláku. Samozřejmě současně s tím se proud rozdělí a teče tímto rezistorem, kde vytváří teplo. No a poměr odporu těchto rezistorů ovlivní, jaké bude na motoru napětí. Potom v případě, že jedeme na dvojku a tato dioda je přemostěna, tak když se proud obrátí a budeme tady a fen bude pracovat, to znamená, jak jsem říkal, že tady je dioda přemostěna, tak potom budeme mít tady plus a tady minus. No a pak přichází ke slovu ta druhá dioda, která umožní plusu, tak to protéct sem a skrz motor zase zpátky. Takže opět se proud rozdělí, část poteče tímto rezistorem a část poteče přes motor. Vidíte, že v obou případech teče proud motorem stejným směrem, a to umožní motoru se točit pořád stejným směrem. A abychom to měli provázané s reálným fénem, tak se na to můžeme podívat. A tady vidíme, že ze začátku vynutí jde skutečně do jednoho polu motoru jedna dioda, to je tato. Dále pak tady rezistor pokračuje a jde do druhého polu motoru, který je tady, a pak pokračuje ještě kousek, to už je ten druhý rezistor, a jde do té druhé diody, která napájí motor v záporné půlvlně. Přeskočili jsme poměrně důležitou součástku, kterou je tato bimetalová pojistka. Tu mám na schématu nakreslenou tady. A tady k tomu, aby v případě přehrátí fénu se fén vypnul. Takže když se například fénujete a pak položíte fén výduchem dolů, zapnutý, a fén se začne přehřívat, protože vám neproudí vzduch, tak aby nedošlo k nějakému požáru nebo poškození fénu,
tak se tato pojistka přeruší a až dojde k vychladnutí, jak se fén opět zapne. No a poslední zajímavou součástkou, kterou tento fén má, tak je přepínač mezi 120 a 230 V. Ten už je trošku složitější a máme ho zakreslený tady. Jsou to v podstatě dva mechanicky spojené přepínače, respektive jeden přepínač a jeden vypínač. No a v případě, že jsme v Evropě a potřebujeme fén pouštět na 230 V, tak je to v této poloze, kdy tento vypínač je vyplý a tento vypínač je zaplý. A tím pádem nám tady elektřina jde takto skrz celou řadu. Tady je odbočí část na motor a část je přes ten rezistor a jde takto přes všechny odpory v sérii až do nuláku. No a pokud jsme v zahraničí a máme nižší napětí v zásuvce, tak my potřebujeme dosáhnout stejného výkonu a potřebujeme, aby nám fén hřál a foukal stejně. No a k tomu právě slouží přepnutí tohoto přepínače do opačné pozice, kdy já docílím toho, že tady se to spojí, tady se to rozpojí a tady se to spojí. A tím pádem já vlastně posílám elektrický proud pouze přes motor a tyto tři rezistory do nuláku. A tento čtvrtý rezistor nebude v sérii, ale bude takto těmto třem rezistorům paralelně. Takže když si to rozkreslíme, tak to pak bude vypadat nějak takto. To znamená, že tady se proud rozdělí v tomto uzlu a část proudu poteče přes motor, přes tyto tři rezistory a zbylá část poteče přes ten čtvrtý rezistor. Ještě bych chtěl říct, že ty rezistory určitě nemají všechny stejnou hodnotu a že ani na vynutí nejsou ty odbočky umístěny rovnoměrně. To znamená, že tady tohle je třeba, tento rezistor je třeba 50% odporové dráhy a tím pádem ho můžeme takto zapojit paralelně a bude mít přibližně stejnou hodnotu jako tyto tři dohromady.